Je to takový pokus o psychologický příběh, pokud to nezní moc namyšleně, kombinovaný s kriminální zápletkou, podobně jako jsem se o to pokusil kdysi ve filmu Kam nikdo nesmí, který točil Dušan Klein. To? Tak pojďte ještě jednu hned, pojďte ještě. Jede. Akce! Točí pan režisér Slavík a jak jsem se tak byl párkrát podívat, tak si velmi vážím jeho velice poctivý a takový cizelerský práce. On skutečně si dává strašnou práci s tím, aby to natočil co nejlíp. Takže já se na ten výsledek těším. Tak zás vám... Ne, s těma politikama. S těma politikama. Takže prosím, klid. Nás vám. Kamera jede. Akce. Ten autor na place přišel, aby poskytl rozhovor do pořadu CTčko, ale jinak je to taková moje slabost, musím se k ní přiznat. Já když jsem na Barandově měl potíže velmi vážný, když jsem v 80. letech, jsem se uchýlil do dabinku, což mě strašně bavilo a chodil jsem se dívat na natáčení, což jsem byl asi jediný úpravce na světě. Vím, že to není asi obvyklý, vzpomínám si na produkčního Barandova, z Barandova Petra Čapka, s kterým jsme se byli docela rádi. A já jsem se přišel podívat jednou, jak točí Jiří Svoboda scénu do filmu Svět nic neví. A on se na mě obrátil a řekl, co tady děláte, autor má dopsat a zemřít. Tak to byla taková zvyklost, že autor to napsal, odevzdal a pak přišel na premiéru.